Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a tentokrát to bude další replay trio. Uh, tentokrát atypicky začínáme v garáži, protože já chci, uh, jelikož se mě ptáte častokrát v těch videích i na vybavení těch tanků a mně se to tam nechce vypisovat všechno, tak uh, takhle mám teda vybavení na, na fávu. Uh, docela, docela často se mě ptáte, proč tam nevozem kalibrovky, je to z toho důvodu, že uh, tenhle ten tank je prostě o tom DPMku s těma hešema a nabíjet 7 vteřin a nabíjet 64 je fakt rozdíl. Overall tady to videjko bude ukázka toho, jak je tenhle ten stroj šíleně, ale fakt úplně nesmyslně dobrý na, na farming damage. Ten, ten damage tam skáče prostě just like this. A je to právě proto, že vy máte samozřejmě Heše, uh, nebo takhle. Máte i hýtový dělo, ale upřímně, kdo hraje hýtový dělo na těle těch dvou tancích, tak... Nevím, Ta, ty tanky nejsou v hýtech, ty tanky jsou v oheších. Uh, máte 210, uh, 210 kový heše uh, se 440 alfou, uh, což je DPM-ko fakt jako hrozně moc. Přes 4200, 300 něco takovýho. Uh, s tím, že ten tank uh, má velmi dobrý dělo, je docela přesný. i když máte... Hodně se ten kruh rozměřuje, což je trošku nepříjemný, takže musíte fakt jako doměřovat, ale dělo úplně v pohodě, 10 stupňů deprese. Máte velmi troll armor turety, uh, velmi troll armor upper plateu a celkově jste jako fakt pohybliví. Nejste úplně rychlí, máte maximálku 50, což není moc, ale jste fakt pohybliví. A s těma hešema prostě to je... 550 kový vykřičníky, je to, je, to, je to úplně extrémně dobrý. Mám tady pro vás tři bitvičky, eee, dvě budou velmi krátký, eee, jedna bude trošku delší, jedna bude četa s jamtazíkem s double hešfávem, což pokud máte, ně... vy v garáži hashfavo a máte nějakýho kamaráda, který má také hashfavo, tak doporučuji zkusit četu. Potom tady bude velmi, velmi rychle uh, nafarmených myslím přes pět tisíc za ani ne tři minuty ukázka toho, jak prostě rychle vám tam ten demič skáče, když můžete točit dpm -ko, a pak tady bude fakt jako jedna hezká bitva nakonec. konec. Takže uh, začneme tím začneme tím Himmelsdorfem <coughs> začneme tím Himmelsdorfem s tím, že tadyhle prostě pojedeme v podstatě rovně a budeme mít celou dobu nabitý heše. Je to teda Yamta, s, jamtazíkem Yam, v četě ze včerejšího streamu. Velmi se nám dařilo, byla to fakt hodně, hodně povedená session. No a na Himmelsdorfu to není úplně jako moje oblíbená mapa, ale na Hešfávo je velmi dobrá, protože se velmi snadno, velmi snadno se můžete dostat enemy tankům do boku a dozadu. Já jsem si tady předmířil uličku, kdyby tady náhodou jelo nějaký metko ale enemy 30 bčko a light backujou. To znamená, že já to do jako inicuju push a uh, si s to tazíkem prostě jsme se rozjeli. S tím letím tankem, tenhle ten tank je určitě jako rozhodně docela dost situační. Uh, Bajde to kamo z těch nových bedníček na tom vypadá actually hodně pěkně tenhle ten tank uh, je hodně situační, nedá se s ním určitě zahrát úplně na každý mapě, protože jak říkám, ne úplně na každý mapě máte nějak dobrou příležitost střílet tankům do boku, do zad. Což je to, co vy jako přesně potřebujete dělat. Kvůli těm hashům. Samozřejmě ty heše, když víte kam střílet, uh, tak můžete proměňovat heše i třeba zepředu E3 a takový, ale, ale... Uh, to už je pak záležitost trošičku většího, většího asi skillu a znání, znání výk spotů tanků. Uh, my tady teda s jandazíkem pušujeme dál a uh, objevil se tady grill a objeví se tady 30 b Takže zatím teda 30 b tady není, takže takže já teda uh, skoupuju grilla a tady prostě vidíte jak na soustřel, na soustřel v podstatě uh, bychom byli schopni vypnout toho grilla. 30 Bčko mě bamcnulo. Uh, já mu tady posílám v obrovský rohlíky těma hešema do boku a teďka mi, tady padne roll za 477 47, drive-by, zápal a ošík nemá opravy, takže on, on, mi tady dal pár rán. Tady jsem bohužel udělal chybu, tady jsem měl střílet normálně CR, přišel jsem tady o killshot zbytečně, ale to nevadí. Jamtazík si šel po damage, takže já jsem si dopl do 30 B, tazík dorazil grilla, takže my prostě jedem, jedem. Tak, raketka, tohle to vypadá na soustřel, bohužel Jamtazík, tazík, vlastně i já, oba jsme střílili CR, takže jsme ho na soustřel nedali. No a já mám teďka nabitý vykřičníček, takže mě láká, láká mě. Uh, nějak zkusit to hečko. Samozřejmě docela zajímavá strategie a taktika, jak mít vysoký remis s tímhletím tankem, je všímat si, kdy máte nabitý vykřičník, a snažit se opravdu proměnit hash na ten vykřičník. Je, jako je tam docela vysoká šance, že prostě dáte těch 550 a prostě když vám metko, který nabíjí 6,5 vteřiny, ani ne, dá za 550, jako ono to zabolí, no, ono to zabolí. Takže, jen ta zík má teďka víc HP, takže jsem čekal, až, až bejt na ránu do kopulky E6 úplně bez problému, uh, protože tenhle ten tak má docela slušnou, slušnou pene právě že na základních cérkách. Uh, samozřejmě třeba e E3, E7, E100 ze předu se probí fakt velmi, velmi, velmi špatně. Některé tanky prostě neprobijete ze předu, tím, že ne nemáte jako hity Nebo nějaký jiný ne goldy s velkou pene. Ale prostě o tom ten tank není. A tomu, ten gameplay tomu víceméně většinou přizpůsobíte. <coughs> no teďka, tak vypušujem si, že? Takže heši do KPFK, jamtazík taky, soustřel za tisíc. Tak, E3, E3, tenhle ten máme dohrála, soustřel za 900. A za dvě minuty jsme s jamtazíkem měli v této tý bitve nějakých 8000 damage prostě a... Já jsem vám jenom chtěl ukázat, Uh, co dokážou tady ty dva tanky v chatě? Já jsem původně uh, chtěl natáčet to video až s těma následujícíma dvěma bitvama, ale tím, že se povedla tohle na stream, tak jsem si řekl, že vám ji sem hodím. Uh, no, měli jsme nějakých 7,5 tisíce damage. Nebyla to žádná jakože epická hra, ale, ale prostě byla to, tak, byla to taková zábavná hra a uh, prostě nabíheš a víc neřeš. Tak, uh, druhá bitva. Máme tady průplav. Máme tady průplav uh, bez čety solo, solo. No a v tuhle chvíli, mm, respektive v této bitvě, já chci jet na metka. Já chci to rozhodně na metka, ale uh, enemy setup je takový jako, že mají 22, 62 standarda raketu. A my máme jako metko v podstatě jenom mě, BDAčko a STBO. Což znamená jako jednoduchou matematiku, že tam budeme mít docela nevýhodu. A, a pokud 22 a 62 budou hrát dobře ten medium flank, tak by nás tam mohli úplně strašným způsobem vyřešit. No ale tady to bude ukázka, jak za ani 3 minuty prostě můžete mít opravdu raketu, raketu damage. Takže STVčko tadyhle. Na spot já pušu rovnou dál, Uh, bohužel, tadyhle jsem měl střílet CR, za jízdy, to se nevyplatilo, a bohužel jsem tady úplně stupidně předně píknul. Takže jsem mu aspoň vrátil tu ránu, bohužel jsem teďka už ztratil přes 500 hápek, no a pokusím se v ideálním případě nějakým způsobem hashovat třeba tu do dvojku. 22 mě píkuje, bouncuje, takže já do něj střílím sérko, samozřejmě raketa už je skoro na one shot, respekt ne skoro na one shot, týpek už je na one shot. A v tuhle tu chvíli já jsem tak nějak jako čekal, jestli tady nebudu na něco moc. No a objevil se tady ještě to padevéčko. A v tuhle tu chvíli to není vůbec dobrý, ale týpek jede. A já jsem dal vykřičníček za 550. A v tuhle tu chvíli uvidíte, jak se to padebéčko extrémně rychle rozpadne. Já už jsem mu dal dvě rány, v podstatě za tisíc, teďka jsem začal fokusovat tu 22, protože PDBčko nabíjí a ta 22 je hodně otravná. Oni se tady poblokovali, raketa mě bouncuje, je tady vidět troll armor toho tanku opět. A teďka já v tuhle chvíli si potřebuji dopnout tu 22, on mi bohužel dal, je, dal ještě ránu. Uh, a já jsem tady bouncnul to PDBčko. V tuto chvíli já jsem si myslel, že jsem mrtvej, naštěstí. Naštěstí ta 22 uh, měla pomalý reakce. Takže já jsem ji stihl dopnout, no a takže jsem přežil tady tu velmi nepříjemnou situaci. Mám zatím 2800 damage, na hash dopínám PDPčko, no a točko vidím, že na mě šede dvojka nekouká, nabijím hashík, dávám hashík. To byl docela low roll, not gonna lie, a tady jsem nějak jako si hledal na něj tu ránu, kterou jsem si našel. Vidíte, že to dělalo, fakt ten kruh je malej, bez problému, ne, takhle jste schopni trefovat tanky do boku. Takže už mám 3 kg 4000 damage. Jenom za pár ráno no a teďka na mě nejal standard. Teď jsem si myslel opět, že jsem mrtvej, naštěstí PTAčko tady nalítlo za chránce. Uh, opět. půc, Hash a v tenhle ten moment uh, ten standard prostě dohrál. 4804 kg a ještě tam je tamhle nějaký nějaký tortoise, který se doplazil z báze. Takže není nic jednoduššího, uh, než si tady do něj pokusit ještě ukrást nějaký damage. Uh, ideálně třeba pátý kill, Redly Walters BT bitve slušel. Vykřičníček za 438, bohužel, uh, ten tortoise umřel. Ale to nevadí, za ani ne 3 minuty, za dvě a 2,5 minuty, v podstatě 5600 damage, 4 kg. A opět ukázka toho, jak tam ten damage prostě takhle lítá. 1540 base expů to bylo. Bylo tam 1800 uh, assist, uh, 16, 16, 15 efektivita. Já si myslím, že velmi velmi v pořádku. A nemám co k tomu dodat. Mm, opět, když máte možnost střílet ty heše, když máte trošičku hloupý nepřátelé, který prostě vás bouncují, a trošku hrajete s mozkem a takticky, a využíváte třeba to, že máte 10 stupňů deprese a troll tu Armor, když právě hrajete v Haldownu, tak to fakt funguje ten tank. A třetí bitva tady toho replay tria, tak je na Middleburgu, což je opět jedna z velmi dobrých map na tenhle tank, protože se velmi snadno můžete dostat nepříteli do boku a to buď je tady vrchem, anebo tady spodem. A v podstatě o tomhle bude celá tahle ta bitva. <coughs> Co se týče matchmakingu, tak pět desítek, dvě devítky a je to velmi dobrý matchmaking. Já v podstatě všechno budu moc nějak v pohodě párat hešema. standarda můžu v podstatě kamkoliv, petna v podstatě kamkoliv, vykr se v podstatě kamkoliv kamkoliv, tv po jak bys met. Krána můžu do vany, prase do boku a destáru taky v podstatě kamkoliv. Takže velmi, velmi měkký setup. Tadyhle to bylo ještě, tohle, to bylo, tohle je asi nejstarší bitva z těch tady jsem ještě neměl tamto animovaný kamo, ještě jsem tu vozil normální hečka, protože jsem zastával filozofii, že nemám rád, když je tady, když prostě v nějakém tom muničním slotu je nula nábojů, měl jsem i jedno hečko na dead stáře, i to jsem dropnul nakonec, moje, moje OCD jsem nakonec překonal, takže podinda. A já se tady teďka pokusím, tady je to, tohle je taková Nevím. Pozice, kterou nikdo moc jako nějak nevyužívá, je to hrozně podceňovaná pozice, vy si, když máte dobrou depresi, vy se se můžete vyjet a takhle píkovat. Petny i TVPčko vystřelilo a v tuhle chvíli, já bohužel, jak prostě textury tyhle tý hry, tak já jsem se sem nemohl dostat, tak jsem si musel trošku couvnout, abych se rozjel. A teďka já můžu tradeovat s tím TVPčkem 280 za 400, to asi můžu takenout. On je bounce za 512, takže už teďka mám 14 damage, TVPčko jsem jim na 3 rány zmlátil jak malýho kluka. Vidím tamhle vzadu prase. Uh, na to jsem si už ráno bohužel nenašel a teďka tady budu nějak přemýšlet, kde bych si... OK, týpek je Čech. Uh, vyplay chat tímhle tě zdravím. Ale OK. Teďka jsem si tady hledal pozici, jestli tady nebudu moc uh, třeba to prase. Nakonec jsem se rozhodl, že bych mohl pušnout tady malinko dolů, a což mi hraje, hraje do že ten kran uh, tak jako pušuje dopředu. Bohužel, Uh, já jsem měl tunnel Vision na to krana, sice jsem měl krásný roll za 480, ale nevšiml jsem si, že takhle ten Vickers a Patton se zbalili a prostě už na mě tady jedou. Takže já v tuhle chvíli musím co nejrychleji odsouvat, pokusit se tady dát nějakou ránu. Naštěstí Death Star mi tady přijela na pomoc, uh, Crko do věže Vickersa. A teďka ta, tu Death Staru budu používat jako prostě to, do čeho budou enemy střílet, uh, abych já nestrácel ty hábka. Takže jsem si tady dal nějaký rány a koukám, že tady ta 268 by asi potřebovala pomalinku trochu pomoct. No a je, je, tu standard, tak vidíte, jak jsem tam naklikl ty hešíky a standard. Bohužel, bohužel, uh, netrefil jsem ho. Byla už patná rána tohle, to standard má stokový dělo, uh, to vím, že mě bounce za 225 a opět, bouncuje mě krán, dávám CR na pas detstáře, tím pádem ji trekuju a týpek očividně nemá nějak zájem a iniciativu se opravit, takže perma uh, permatrek, v tuhle tu chvíli vystřelil a teďka se opravil z ničeho nic, nechápu, nechápu, proč se napravil předtím, možná se mu cooldownovali opravy, kdo ví. No už mám 3200 damage a furt mají naživu všech sedm tanků a furt mají ještě docela hodně HPček. Takže teďka jsem si řekl, OK, mm, zkusím tady dát nějaký rány do toho krana. Chtěl jsem si ho treknout, bohužel, bohužel, jsem ho netrefil, ale on mě třeba už po druhý nebo po třetí tady tu hru bounceu, třeba po druhý. Takže opět ukázka, že ten armor je docela jako... Je to, je to takový ten uh, druh pancíře, který je dobrý proti hráčům, jako proti prostě špatným hráčům. Proti proti hráčům, který neumí mířit a fakt vám střílejí do červených plošek, podle mě schválně. Uh, můžeme se podívat, kam mě, mě pobamcovali. A je to přesně, je to přesně, jak jsem říkal, je to ten troll upper plate a je to uh, ten troll vršek té věže. Tadyhle samozřejmě do tu turret ringu, případně tadyhle do těch líček, tam to probíde, boky samozřejmě, jsem uh, sem do boku dostáváte munici. Uh, koukám, že i na kupulku tady mám moc nějaký, ale ten uh, armor fakt dokáže docela zajímavě fungovat. Dal jsem tady hash tomu TVPčku, a už mám 4000 damage a teďka tady budu mít úplně, úplně free rány na toho, na toho standarda. Takže půc 460, nebo tak nějak to bylo prostě zase hrozně moc. E, pokusím se teďka si urvat killshot. Něco mě bouncelo dozad, e, což byl pravděpodobně asi nějak ten Vickers, který zrotoval. Nedstára misnula. E, dávám roll za 501. A což je jako úplná pecka, už mám 5200, no a jako já furt jako tady mám ten damage. Uh, jsem si tu stáru, ať náhodou by mě tady neklikl, mrzelo by mě, kdybych tady tu bitvu nějak jako umřel nepříjemně. No a vidíte, že ten náš tým docela chcípá, sko skore 4-3. A ještě tady furt je nějaký damage, já jsem tady bohužel myslel to TVP, který naštěstí asi nabíjí A teďka ho 6 8 a já teďka tady budu mít farmu Farmu do uh, toho krana Kran se strašně dobře probíjí, do boku ho probijete, dozadu ho probijete. Kran rád hoří, kran rád bouchá, takže to je úplně super. Třetí kill, 6300 damage, a pořád mi ještě toho vykrse, který mě teda trošku. Núpka, no. Který mě teda teďka trošku nabombil, takže já už jsem na one-shot. Takže teďka se tady pokusím se ještě dát nějaký damage. Mám Vykřičníček, mám hash. Vykřičníček bohužel nepadl, ale padla tam rána. A teď si nejsem jistý tím killshotem, uh, killshot tam nepadne, ale 6700 déměčů uh, v podstatě za použití třeba 60-70% hashů. Tak ta ta leta bitva si myslím rozhodně zasloužila být v tomto videu. A opět, ukázka toho dpm k toho tankose s těma hashema. Uh, rozhodně si tenhle ten tank zkuste, pokud ho nemáte, rozhodně si ho vyzkoumejte. Uh, asi, asi, pokud toho nemáte, nepočítejte, že se vám bude dařit s ním úplně hnedka. Je to stroj, který je třeba pochopit, ale když to s ním nevzdáte, tak si myslím, že se švábem se jako užijete spoustu, spoustu strandy. Uh, teďka na streamech tenhle ten tank budu občas hrávat, asi trochu, asi trochu víc občas, ten tank mě teďka mega baví, takže kdybyste chtěli ještě víc hešfávo content, tak rozhodně Uh, nezapomeňte dojít na stream uh, pokud tohleto video koukáte v den vydání, to znamená v pátek tak večer, večer dáme streamel, dáme tam určitě nějaké hešfávo takže můžete dorazit uh, budu moc rád, když mi do komentářů napíšete váš názor na hešfávo a na tyhle ty bitvy, jestli se vám bitvy líbily a co si myslíte o tomhle tanku můžeme rozjet nějakou diskuzi pokusím se vám zase na to nějak odpovídat, číst všechno srdíčkovat ty nejzajímavější komenty a tak uh, tato ta bitva ještě, bylo to teda MK, byla to velká ráže, byla to, byla to ocelovka, 1700 base expů bezmála, 700 assist, 22, 18, 18 efektivka, mohlo to být lepší, ale není to nic úplně strašného. A tohleto by bylo Hešfávo v akci. Já doufám, že se vám teda tohleto video líbilo, pokud jo, tak nezapomeňte rozhodně dát palec nahoru, nezapomeňte odbírat tenhle ten kanál, pokud jste nový a ať nepřijdete o žádný další videa a streamy. Nezapomeňte, že za tři dny končí klikač contest, uh, takže pokud ještě se chcete zúčastnit uh, v klikání v detstáře, tak rozhodně můžete. Děkuji moc krát všem členům za podporu tady toho kanálu. Já vás tady úplně už hrozně moc, moc krát děkuji. Uh, moc si vážím vaší podpory. A taky se nezapomeňte podívat na uh, do popisu videjka, kde naleznete odkazy na všechno důležité, jako je komunitní Discord, Instagram, Touchgear a a a dále. Tak jo, díky moc, mějte se a u nějakého dalšího videa nebo streamu se mějte. Ahoj.